Tak jo, jasný, zase pustím jenom timer. Start. Nalím si pití, omlouvám se, jsem to nestihl v té pauze. A. Krabíci. Krabíky necháme krabíkama. A jdem tady dolů po cestě, čekaj, já se tady hodím Marku. Tamhle. A jdem podívat do další lokace. Ahoj kámo. Dobrý, máš, vole. Máš od cesty. Joj. Tady jsem posledně nebyl tak odhodlaný úplně jít, když jsem tady vlastně byl, když jsem to viděl. Paněvač, tam je ta balista. Já se přes ní potřebuji teda vyvalit co nejrychleji, než mě zase trefí. Tak, teď se tady můžu s pánama vyříkat v klidu. On je tady pobil ty vlastní, tou balistou, že jo? Ale tamhle jeden si řekl, že ještě není jeho čas. A my mu řekneme, že je, samozřejmě. A nechci spadnout, Mitting Stone, možná bych si měl zase dojít zkontrolovat. Hele, Stone Sword Key. Já tamhle vezmu tu, tady vezmu Grace, Fight of Grace a vlastně se vrátím ještě na jedno místo, na který jsme původně trošičku nezapomněli, ale neměli jsme možnost tam jít, takže tam rychle kouknu. Protože tam třeba může být něco, takhle jsem to nechtěl. My se totiž portnem tady do té naší... sem. Jo. Na first step, což je vlastně ta první Site of Grace, kterou jsme viděli. Protože tady vevnitř, jestli se správně pamatuju, tak tam byl vstup, kde se dá použít ten Stone Sworn Key. A třeba tam bude něco zajímavého, jestli tam takhle jako připravený hned na začátku, tak by tam mohl být nějaký zajímavý itemíček. Aha, tak tady jsem se mohl portnout, moje chyba. Použijem. Jeden Stone Sword Key jsme ztratili. Ale to bude plný jedu, to je úplně jasný. To je otrávený, že jo? No jo, to víš, že jo. Kdybych neskákal jako kreten, tak jsem to stihl. Co se tady... Dobře, tedy. Píču. Dám tomu čas, nechám to přijet teďkon. A pak poběžím zatím, no.
jako teď jsem nebyl daleko k tomu, abych tu kameru vzal, ale prostě to zahodil tady. To si budem. Ale neudělám to. Další smrt. Teď přemýšlím, jestli dneska stihnu to jubileum na stověčku. Tak dobrý, já se tam doběhnu, že teda nedostanu ten poison. Uvidím, jestli to mám brát po cestě nahoru nebo po cestě dolů. Ten by mě vyloženě dokázal nasrat, jo, kdyby mě skopnul, to bych asi tady jako se posral. Do té pasti nejlépe. To by byla fakt fajnovka. Takže nejlepší teď. Teď? A běžíme, běžíme. Nevím, smrdí to. No hele. Ty krásu, aha. 2 hours later. Tak zůstáváš. A nebo já ho určitě budu hrát znova. Nebo znova, jako budu pokračovat 100%, jo. Takže nemusíš tam nevřít úplně. Myslím si, že už tam dokonce naplánováno, že to budu jako mixovat. Jo jo, tak to jo, hele, tak to ať to uteče. Měj se dobrou, čau čau a děkuju. No ten mi tam zase asi bude vadit pro ten účel, no. Uvidíme. Dobrý, nebere mi to staminu, on se asi nějak zresetoval, nebo jestli je to tady úmyslně vypnutý. Sprintuj, můj panáčku, sprintuj. Prosím. Wow. Jak to, že to předtím teda zajelo za roh úplně. A to, že se tomu nechce. Tak tentokrát pojďme tady nahoru. Ale radši se furt schovávat budu, víš jak to je. Thank you.
No, tak o tom jsem mluvil. Dobrý, ono se to odkoulilo dopryč teď někam. No ale samozřejmě je furt něco ještě dole, jasně, tady. Tady takhle něco. Tady je pán nějaký meditující. Ne, nesmíš mě teď zabít, hlavně ne, ty vole. Dragon communion seal, wow. A dragon won't grease, dobře, dobře. Nějaká novinka. Ty vole, tady posral málem teď. Ne, ne, jsem byl pozdě. Nebudu riskovat. Tak teď jsem jako zariskoval. Chci kouknout, kam až pojede nahoru, no. Jo, jenom takhle, jo. Aha. No, tak teď je jasný, že jo, teď musím mač, až když při té cestě nahoře, tak. No, je tady boss, ale je tady State of Marika, takže dobrý. What the fuck? Tam mi tak to povozí, hele. Wow. A chtěl jsem říct, že by nejmohl platit oheň, ale...
I nevypadá to, když ho sám plive, což? Tak jo, tak to jdem zkoušet. Hele, teď už máme aspoň lahve, ono to nevypadalo teda, že by nás nechal úplně napít. Asi budem. Ale jdem na to. Myslím, že jim pohnou, vole, víš co. Tak jaký byli, no? Jak se mám jako vyléčit? Můžeš mi to vysvětlit, hro? Potřebuji jednou trefit, prostě. Jo. Jo. Tak yes. Kriste, pane. Ach jo. No, a je to. Huj. Tak, já se konečně můžu zlepšit teda flašky. Za prvý můžu přidat snad.
teď už nemám a nevím, jestli mám ještě na vylepšení. Nemám. Každopádně 7 flašek, výborný, to se hodí. Jo, stál. To je vždycky na konci, víš, takový ten... Jak to říct? Ten nerv, prostě když už... To, tak pak se teprve kousne vždycky a nějak to jde. Tam ani nejde vlastně o to, co z toho dostaneš, tam jde o to, že to dalo. To je vlastně ten jediný výsledek. Tak a jdu sem. Tak navádí nás to tamhle, no tak tam asi nevyskáču, že jo? Ta paní tady prostě sedí, víš to? Tady kolem ní leží mrtvoly a ona se prostě tady odpočívá. Co ty jsi zač? A ona je slepá. Je tu někdo? Můžu si na chvíli počít, protože... Jako obtěžovat tvoje ucho. Jsem Irina. Utíkal jsem zkaz z hradu Morn. A služební se zrebelou, jako jsou špatný. My good father secreted me out the castle, but decided himself to stay. He says it's his duty. As commander. Hey. Okay. The servants are full of wrath, filled with hatred for ever since come for every one of them. I fear it's no different. At least, would you mind taking a letter to my from my soul with please? Thank you. Then please. Okay. Ona je samozřejmě zradu, jo? A... služební se tam jako zbouřili a její otec tam zůstal. Ona by ráda, kdyby jsme mu ukázali nějakou novinku. Ty kráso. To vypadá přátelsky tady hodně. Já si tady asi trošku počistím nejdřív, než se rozhodnu. Tady to jít jako se vypořádat s tím trolíkem. Tady pak tyhle ty všudy přítomní páni neobtěžovali. Jseš steklá, i když to dáš? Já většinou pak rychle sklidním, no. Když teda to není nějaký extra hovno, to jako, to mě pak dokáže držet dlouho, to nasrání. Oni tam přece mají ten předmět, to je úplně jasný, že ho chci. To mi to hodilo, no. Ale on se mu nechce moc fightit teda, to je zvláštní. Morning Star. Slyším. Ty on je támhle, já jsem taky blbej a slepej. Chtěl říct, že slyším z karaba a slyším ho správně. Ash of War Mighty Shot, takže první nějaký skill pro luk. Možná dost. Možná ještě zároveň pro puš. Když na to přijde. Tady je hodně pseků všude. To je zvláštní takový.
na vás seru, jste takový jo, dementi. Se jo, hejbete moc rychle, já mi to nebaví. Nic zajímavého? Kostřičky. A? To nám bude ukazovat na nějaký dungeon. Co to bylo? Na 180 tady. Takže tady musím přijít noci, jak to taky padá. To najde. Stone Sword Key. Fajn, nebo ne? Co kdyby šlo tamhle dolů? No, jdem prostě objevovat. Budu doufat, že zase najdu mapku. Jo, fakt jsem mohl vůbec. Jsem mohl něco cokoliv udělat, ty vole. Fakt jsem mohl cokoliv udělat, no, ty vole. A tak na to jdem pomalu, no. Já zatím tam jak blb. Vezmu si takhle pomalu, ani to nemá smysl. No to nejsou kostřičky, jakoby. Ne! A to je co za svole? Mě zajímá spíš proč vole ho ani jednou kurva netrefím. No. A tohle je za kombo, můžeš jít do piči třeba. Ripple, vole, toho hajzlu s tebou. Pardon, bouchnul jsem do mikrofonu, pardon. Co máme, asi tady pustíme jenom tak něco na rozptýlení. Černý. Tak. Tak, tady je jiskyně.
Impaler's Catacombs, takže napichovač. To je jak Drákula, Vlad napichovač. Vlad the Impaler. No, nám chtěl tak jako se vydat. Ne. No to je rostlinka, to není malý zelený zmetek. To bychom se tady postrali. Jdem dál. Tak. Od toho, že zprava vyskočí mrzáci tady. No tak ne. Tady, to je... To je čudné. Nic, jo. Ty krásové, já jsem malém tam zůstal. To je hezký, no. Já vůbec nevím, kam se mám vydat, ale. Celý je to nějaký kousek, protože já tady vůbec nevím, kam mám jít, že jo? Tady nikde žádnou jako mezeru v tom. Vidím. Dobře. Ne. Co to děláš? Nech mě. No a tady hodím ještě. Nechom, oni se tady budou do nekonečna objevovat, nebo jak to je?
Ne. Na druhé straně dole, ale měla zpravdu, no. Sice to jsem, já nevím, jak jsi to viděla teda úplně, ale viděla, viděla jsi to 100x lépe než já. To je kráso. A oni se jako furt rodí, takže to nemá smysl vůbec řezat takhle. Na druhou stranu dávaj 36 run, tak to není tak špatný. No, abych tady byla sezóna konečná. Tímhle tempem trošku tady svému kytku. Už tady je. A jdu pryč, abych tady byl do nekonečná. Děkuju za radu. Tak si otevřem na bosíka. Ty vole, hajzl jeden. OK, jdu si pro lahve, to je zbytečný. To tady riskovat se čtyřma. Tam teda vím, že budou dva zelený. Jeden ten tady určitě někde kempuje na zdi. OK, já jdem na něj. Jdem na bose. První dungeon v tomhletom. No tak. To je kočka, vole. To je zase ta kočka a tentokrát má tři hlavy. A jako je tady v kombinaci s těmhle malejma zmrdama, no. Targeting systém zase, kamera, vole, všechno. Všechno to funguje úplně správně, jak má v této hře, ty vole. To je, vole, úplně přesně skvěle to funguje, ty vole. Kamera, vidíš do píče někde, vole, vidíš do stropu nebo do země, hlavně ne na něj, vole. To jo, to jde, ty vole, samozřejmě. Jo. Když dáš, ty vole, že chceš prostě locknout tvoje target, což je ten zmrt, ty vole, tam prostě v prdele. Tak prostě, ty vole, ti to lokne, vole, nějaký 8 brda úplně na druhé straně místnosti, někde v nikde, ty vole. Jak, vole, jak mám na něj do hajzlu vidět, vole? Hro, kretenská, ty vole. Tak to je fakt dobrý, no. Jdi do píči, ty vole.
Ten mě nasral. Ten mě možná nasral natolik, že jako 56 minut má tato epizoda a ty kráso, já si musím dát pauzu, no asi. Dát si hlavně něco k jídlu. Tentokrát mě to, tohle jsem teď nějak neunes. Ty kráso. Ale byl dole, no, tak co už, no. Tak, minimálně ukončím epizodu, ať je to hodinka. Zase to, dám tam předěl, 40 vteřin. Kdo kouká na YouTube, dejte subscribe, dejte odběratele, dejte zvoneček, ať víte, když vyjde nový video. Lajkujte, komentujte, říkejte, co byste chtěli vidět. Zároveň vás poprosím, kdo kouká na YouTube, klidně dojděte na Twitch. Dejte tam follow taky, hodí se to po každý. A za chvíli pokračujeme.